Zdeněk Kolář zvládl atraktivní souboj na ostravském Challengeru, když porazil krajana Lukáše Rosola. Zdeňku, gratuluju vám k vítězství. Můžete zhodnotit ten dnešní zápas? Děkuju. Tak zápas to byl velice těžký. Lukáš hrál výborně, výborně returnoval, snažil se hrát agresivně, co jsem věděl, že vstupuje do zápasu, že to bude velice těžký zápas. První set jsem zvládl líp, já poměrně donutil jsem Lukáša dělat chyby, ale věděl jsem, že druhý set bude těžší než ten první, což se taky potvrdilo. V druhém setu Lukáš začal ještě lépe returnovat a i na servisu byl velice nebezpečný. Vlastně hned po mým returnu jsem je snažil atakovat, byl jsem pořád vlastně v obraně, ale věřil jsem své hře, že to dokážu ubránit a pak přijde můj čas, kdy budu moc zaútočit i na returnu, a ten přišel a snažil jsem se ho maximálně využít a využil jsem. Jak důležité dneska byly kraťasy neboli dropshoty? Tak snažil jsem se je vlastně hrát, ale Lukáš, musím říct, že výborně dobíhal a hrál z nich velice dobré balony potom, ať kontra kraťas nebo i dlouhej pod nohy, takže moc ty kraťasy nefungovaly, ale snažil jsem se aspoň nějak třeba ho trošku rozběhat a aspoň v tomhle smyslu, i když to občas nevyšlo. Jaké to vlastně bylo hrát proti Lukášovi, se kterým jste hrál i čtyřeru velmi úspěšně, navíc jste hráli na domácím turnaji? Já nevím, tak samozřejmě je to, že člověk proti Čechovi tak často nehraje, ale já nevím, já to vůbec nějak nerozlišuju, jestli člověk hraje proti cizincovi nebo Čechovi. Přijde, že možná moc lidí to bere nějak prestižně, nebo tohle, když hrajou dva národy nebo Češi proti sobě, mi přijde, že cizinci to tak neberou a já to tak taky vůbec neberu. Za mě je úplně jedno, jestli člověk porazí hráča ze světa nebo krajana, prostě je to vítězství jako vítězství a já se nesmírně vážím. Tady v Ostravě jste už hrál finále, byl jste i dvakrát ve čtvrtfinále, tak jaké máte vzpomínky na tento turnaj? Já se do Ostravy vracím hrozně rád. Vlastně jsme se s Konstantem Stěnem bavili před turnajem, jsem se ptal, jak už to je vlastně dávno, on myslím říkal 6 let, tak už to je nějaká doba, takže už od toho jsme nějaký kus cesty oba ušli. Zasmáli jsme se tomu a říkám, Ostrava je super město, je výborný hotel, je to kousek od domova, hraje se mi tady navíc dobře, takže já Ostravu se snažím každý rok, když to jde, dát do svého programu. Říkám, já to tady mám rád a když se zde člověku daří, tak o to lépe. Po utkání jste i zatleskal, poděkoval fanouškům, tak jak si dneska byli, jaká byla atmosféra? Jo, super atmosféra byla, nevím, možná malinko podporovali víc Lukáše nebo tohle, ale zatleskali obou hráčům a byli féroví, nedělali nějaký nesportovní chování nebo tohle, takže fanoušci byli určitě skvělí a tak jsem jim za to poděkoval. Děkuji, Zdeňku, ať se vám daří nadále.